Ahoj, lidi, vítejte u dalšího videa. Jak dneska to bude s Annihilation, jak jsme s tím Green a asi tady bude mapa Canyon. Jinak už je 10:30, takže už jsem chtěl natáčet asi před 15 minutami, ale bylo tady plno pořád, ale teď už je tady víc lidí. Sice to ještě nezačíná, ale už je tady kolem 40 lidek a ono to začíná v 50, takže už jsem se rozhodl začít. Tak, jinak jsme teda v týmu Green, jinak dal jsem si minera, ze začátku se natěžím 32 toho, Ironu, tak si udělám Iron Krumpáč, kterou se na expert vlastně na gold, a pak udělám ještě Strange taky, tak už to začíná za 36 sekund, což je super. A pak si to předělím na Scouta, protože Scout je pro mě nejlepší ten. Tak. 20 sekund tam to startuje. Jinak ještě to, ty videa vůbec nejsou na YouTube, ty budou všechny až zítra, budou na YouTube všechny. Tak jinak, už nám to startuje za chvilku, takže což je super. Tak je kanion. Nic jsem chtěl, jsem spíš natáčet Kinglons, ale zase to bude zase příště. Jsem v Team Green, tak už mě to nikam neportlo. Ještě pak portlo, Green. Aha, já jsem tam asi nebyl, ale byl jsem tam, víc jsem tam byl napsaný. Elejnový. Tak, čeká, teď mám trošku lavy. Tak, mám lavy, tak, kde už je to v pohodě. Krás. Mám trochu lavy. Budu se natěšit Iron. Hop. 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 Já natěším si 32 Ironů. Protože to bude na fullku Iron. Chci se natěšit spíš 34, kdyby měl nějaký blbej meč, tak aby... To si pak budeme Strange Rush. Ten Strange Rush to je jako, že budeme mít Strange. A udělám Strange 2, udělám spíš. My jsme šli všechny. A nevím ještě na koho půjdeme, ale že ho udělám. Teď taky si zkusím pak třetí fázi starat na středě půdy, jak? Na to neumřu. Nebyl nerad. Teď už mám 33. Tak 35. Si tam má těžit uhlí. Chci mě o čem vypálit. Teď mám texture pack. Tak. Můžu se natěžit 20 uhlí. Co tu mi nám bude stačit? Šup. Ach to. Super. Super člověk, už je to čaru, je to krásný, to je. Halo. Krása, já nevím, jestli mám laky, nebo si to tam stále. Mám 13 toho, to mi stačí. Na vypálení. Já se ho natěžím trochu víc, protože pak ještě budu vypalovat ten stack gold, tak aby mi to vystačilo. Se ho natěžím třeba ten 20. Tak, 19, co mám? 35, tak, a 25 nám stačí. Já ještě si tady natěžím jeden, no. Tak, ale dnes budu bojovat, protože mám trochu lavky. Tak. Tak. Teď počká, že jsme vypálili 3 golony. A půjdu se natěžit, teda 3 golony, 3 irony. A půjdu se natěžit ten tam. Má rest, texture pack nějaký drl nebo co. A no, ten když je plán možná dám do popisku. Tak teď vám ukážu, jak to vypadá, jo? Počkej, já mám lak. Kde je to tohle? Tak tady takhle vypadá Iron, takhle je fialový, to byste ani nepoznali. Jsem si mohli všimnout, když jsem ho těžila, to je takový fialový. Gold je takový, takový bílá, jakoby. Tak. Tak, já myslím, že ten gold.
moje neoblíbené čí klasa je scout, to je prut. A mám pak ještě představím všechny klasy. Jak ještě. Tak. Vidíte, golky takovýhle bývají. No. No. Takže máme teda 30 ladů, vlastně i z tak goldů. No vlastně si 30 ladů ne, takže jen prostě tak budu dotěžit třeba na uhlí. Jo, budu rád, aby mě tady nikdo nepřepadl, protože já vždycky netočím, tak vždycky jdu přepadávat gold dole a tam si vždycky nějaký gold na to, pak si když tak dotěžit do staků a vypeču si ho to a takhle v točení, aby to bylo zajímavější, takže jo. Tak ho půjdu těžit. A počkej, dále, mám salák. Mám ještě trochu lagy, že mám vlastně jako novej počítač, nebo nemám novej počítač, ale koupil jsem si toho SSD disk a se tam pořád něco aktualizuje, takže proto mám takový menší lagy. Tak. Dva, čtyři už mám. Tak, to máme. Tak takhle vypadá ten. Jinak on vypadá, když vypečený gold vypadá úplně stejně, ale vlastně je tam ještě na něm takový mír. Vypadá normální gold, ale je to jakoby takovej gold jakoby zavázaný v písničku, to tak vypadá jakoby. Už mám 40 goldů, potřebuji ho stát. No ještě pak nějak 10 zbyde, ale já si vždycky radši natěžím stát, aby měl jistotu, že mi to zbyde, protože já nevím, kolik úplně přesně na to potřebuješ. No vždycky, když se jen těžím stát, tak mi to vyzběre, takže nějaký regeneration nebudu dělat, jenom tak. Tak budeme, chtěl bych, hlavně aby jsme nevypadli hned jako první, aby to bylo trochu vážitnější, aby jsme nehráli třeba půl hodiny a hned jsme pak vypadli. Je to radši kryl nechcus. Nejlepší moje statika je, že někdy si udělám look, power 4, a pak jdu k Nexusu, normálně jdeme Strange, normálně si dělám luk, jdu k Nexusu, mám ten Strange a vždycky tam ani jdou taky bombím lukem a tak úplně ale co si to viděl. Ale dneska budu bojovat normálně to. Normálně mečem. Budu se natěžit tu 30. Mám 26 levů. Vlastně na 37 čatku mač. Já jsem si tam padl šátný štěrka. Kdyby tam padlo něco blbýho, tak si asi půjdu na těch nových 30 levů, protože já chci pak ten strange a ono by to pak nemělo cenu. A taky jako ono, když máš strange, tak vlastně ono to je docela dobrý. Ale zase ono ten strange pak je zase jak šátný štěrka, ale pak když máš nabíš třeba na dvě rány, ale když máš pak, když máš šátný štěrku, tak nabíš po hodě na jednu ránu, že jo, ale... Počkej, kam jdu? Vůbec nevím, kam jdu. Možná mám trochu lagy, nevím, jestli to bude to, ale... Pohodě. Tak. Máte, že tu třicítku na tomhle uhlí. No. No. Já nejsem zrovna tisíckrát dobrý bojovník, jako, ale taky jsem docela dobrý. No. Aha. Mám 28 levů, ještě 2 levy a mám 30. Tak si vlastně enchantnu ten meč. Tam je greenka, oni jsme greenka, ale si myslel, že jsem yellow. Já vždycky spíš chodím do green, anebo do yellow. Do red nechodím skoro nikdy, ale taky jdu. No je to vlastně úplně jedno, ale já jsem takový už prostě zvyklý chodit do green. Ještě šedá čorka. A mám 30, takže jdeme si jen čas ten mač. O. Já si nevím, jako jestli ty lanky jsou vidět, ale... Co se mi něco... O. A to, když se kouknu a když se pole, to teda ne. Já tu točíme asi u těch 8 minut. Takže tamhle to je napsaný ve fázi vlastně. Je to prvních 8 minut, ano. To bych možná si chtěl udělat ten cool iron. Teď se kouknu, jak na tom jsme pečený irona. Se kouknu, tak už mám vypečený. Si dám pít ten gold. Já si tu doufám, že mi padne pak nějaký dobrý meč.
před vyšel kilit na střed, ale nevím, jestli s těma lagama budu nějak kilit dobře. Poběžet nechci. No ono pak když trench, tak on to nevadí, protože ono pak mám hodně, tam je hodně lidí a všichni mě když tak jde, že jo. Jo, bych nějak nejde spojení to. Já musím tak ten match. To si to vždycky dávám jakoby na osmičku, na Davida Limberskýho z Plzně, já tam jdem Plzně. Raz, dva, čtyři, čtyři, pět, šest, čtyři, dva, sedm, osm. Mám, tak dejte mi střešný. To je fakt na nic. Krása. Ebrejkluci je vlastně nerozbitno střech. Když to někdo má v češtině, tak já vám to celkem. Tak vlastně je ten třeba nezbyt dva, tak to je a pak nějaký ten meeting, to jako nevím, to je nějaký všechny možný kouřiska tak, ale to už není nějaký potřebný. Tak já jsem dělal z toho stavka, a ani to nehodil mač. Nejen pár propozit. Takže si dá toho scouta. Tak, scout. Počkejte, já jsem vám chtěl před všechny ty klásy představit, no tak já si jdu jednou do portálu. A tady někdo napsal Warrior Grey, místo, místo Brnějku. Tak. Je to Klimian, to je úplně, to je, to máš všichni. Ty Warrior to vlastně, teď máš, to máš jako meč a vlastně, teď třeba máš Iron, tak to má vlastně jako, myslím, že 6 damage a vlastně budeš to mít 7, prostě to jeden damage. Tady Archer, to máš normální luk, spančí jedna, to normálně jak střílíš. Myslím, že tam taky máš jeden damage plus. Tady Miner, to těží dvakrát, to těží dvakrát jako rudy, třeba Iron, Gia, Redstone, Lapis a tak. A tady Luxembourg, to bude cedované, to těží dvakrát, že jo, zase. Scout, to je plus, který mám tečka, tím se tam teleportuješ. Tady Berserker, to vlastně to máš normálně normální kobo meč a vlastně máš 7 srdíček, tady když někoho zabiješ, tak ty přibyde srdíčko. A vlastně ono máš zase, a tady to opět, a teď to je nějak, myslím, že nějak nějaký telefon, no, to jsem říkal nějak udělat. Tak, teď jsem vám to představil, tak já se dám toho scouta. A musím dělat full iron. Samozřejmě vypadne hned jako první. Jinak každý má 75 nexusů. Takže... Takže to vlastně 75krát do toho obouchu s krumpáčem. Vlastně nejvíc to těží, třeba když máš gold krumpáč, když čas je 4, tak to úplně krásně těží. Úplně krásně to těží, takže jako nejlepší je mít efficiency 4, gold krumpáč, to je úplně krásně. Ježiši. Ne, já jsem to mohla udělat dvě kalhoty. Takže jsem si to tak neudělal. No, zlepšeme se. Jinak Nexus to je endblock. Já vám budeš tak dojdu ukázat. Jo, vlastně já v tom Texture Packu to mám vlastně jako sandblock, ale normálně je to endblock prostě, když máte normální default. Tak ještě se něco živalo, ne? Tak vlastně už tady bude dál něco, že to musíš třeba malou vlastně se otěžit mečem, že o sekérkou jako normálně takhle, ale už to bude dál, že můžeš mečem klidně těžit dříví. Když jako sekérkou je to rychlejší, ale už to můžeš když tak těžit i rukou, což je super. Takže nejlepší, když tady máš hlínu, tady často se staly hradby z hlíny, tak vždycky v tom pádě pak můžeš to, že jo. V tom pádě pak můžeš odbourat rukou. Tak já vám teďka ukážu ten Nexus. Tak. Tak. Ten Nexus, to je ten Endlo. Tak vlastně já nemůžu to kopat, protože jsem hrdý, je to vlastně můj Nexus. Tak já to tady mám jako ten cent, ale je to ten, je to Endlo, takže... No tak, teď už můžu jít někam na střed. Já jsem to hned nechci, no. Tak, už tam jde. Pozor. To je trošku lagy, tak, ale já nevím, čím to je. To je
já mám pořád ty aktualizace, takže jako zase tím. Tak. Taky nemyslel teda. Hop. Hop. Jdeme na střed. Pochodně. Už natáčíme 14 minut. Vlastně, aby to video mělo prostě tak 15 minut nejmín. Co by to mělo tak 15 minut? Teda 30. Hlavně, aby to mělo tak 30 víc než 30. A to je vždycky se stane, že třeba tak nejdřív vypadne, třeba tak ve 40 minut, takže je to v pohodě. Co to je? To je jelou střed. A jsme jelou. Počkej, proč je tam jelou, hlavně, aby jsme green. To jsem nepochopil. A to je jedno. Tak. To tady na středě mám, tady vždycky na středě mám lagy, ale teď je tady spíš nemám. Spíš teď mám lagy v našem zemi. Já si tam karetka, ne na našeho pozemí, no. Zkusím zabít tu retku. Tak, někdo mi ho vyžral. A to je jedno, já jsem se někdo mě nedal ani jednu ránu, takže si to zasloužil. Tak já se nevím, kterou kopnu tam k jelou. My jsme si to vyměnili, je takhle krásný. Já jdu zabít. Ty krásu tam má kůla, jo. Ty krásu, oni ho zabili. Kde je? A on prhá. Já je krásný. Teď už mám kůla, jo. Krásu, jsem takový lady. Jsem tomu zabítá, no to vypadá, že jsem viděl na ty náš. Ježiše, nechci. Hop. Tu je jedna tuhátka. Jiu, ale to je docela zázna. Mám trochu teda lagy. No, tak vám to bude vadit. Tak, hop. Jo, dělaj. Ty žabe. To je, a tady nějaký green, já to byl. Já myslím, že green, aha. Chodit normálně, jenomže oni si tady naše volové to zničili. Tak. Už to asi dělali. No tak to dostavte, ne? Nebo že tady ty naše se trochu trápí. Je to jen. Tak. Můžeme se tady zabývat našima, ale ne. Tylo. Tylo. Oh. Yellow. Jo. Krásné? Já se chci pnout, protože máš naši vládu. No, teď se mi to musí povíš. Jo, povedlo se mi, protože super. Já jsem se mi to. Opada. Opada. Hor. Já jsem představ. Krásný fíčí, krásný. A nikdy tady. No boj, jdu zabít. Vidím, že jsem ještě nechcí. Celá, že mám docela pěkný lagy.
zabiják. Ne, zabiják. Teraz na. Teraz, aha. Teraz ja sa určite to zapýtam, že sa nie je to môj zadok. Aha, aha, aha. To je môj zadok. Tu koho má to som prijel? Jesi. Ale menej, koho to byť? Ty krásu, že bych už konečne to zadok. Je to blúčko, pomalu utáha. Toto sú taky sladová. Bože. Ale ja som ti tam rádi pohodlím. Ja sa prečkám tak rádi. Sa tam už ani čo funguje, ja tu dobeľu. O, tak to hodla už sňa zabel. Zasňa. Pomala. Tak mi zasňa. Ty vole, podľa som teda chodila, kde ja na tom chcela. Ale cesta mi začať nebudem teda. Ne, ja som si to vedela, som pekne na hitlera. Ja som skúsila obstarať nejaký dia. Ja som vedela to veda, to je jedno. Bolo sa to nie veľa. Ježiši, ja som teda ďalším dosadu dobevala. Tady to ještě něče. Takže já nechápu, když tam si toho nebude zůstat, jo. Co je to, ale to ještě vlastně. Jo, to mám jeden dia. Super. Aha, to je nové. Já se držím nějaký věcičky. To je náš. Tak si sa to vlastne nechám, tak si to vlastne.
Ten šampík si dej a mač. Som mu tam nešťastný z trojka. Najradšej mi to robil Mikalo šafe 4, pretože ale na diamač málo vypadá. A tak i tam padá. Ja som tady jednou měl šafe 5 s Fajrovskou dvojkou. To je úplne krásny plen. Šafe 5 a Fajrovskou dvojkou. To je krásny plen. Máme jedný Nexus. Ale 72, to je ešte dobrý. No počkaj, my sme vlastne jediný, co my sme, jo. No my máme, no my sme úplne ako, my sme první z Blue. Že my vlastne nejsme třetí ani čtvrtý. Tak sú tady týmy Red, Blue, Yellow a Green. To je zelená, modrá, červená a ta, žlutá. Tak. Ešte zdejváte těch. Tak blue, má 75, green, plus máme, ty máme taky 75, redky mají 74 a yellow mají 72. Ten nejsme poslední, jsme první a druhý, jakoby. Se nedá určit, kdo je první a druhý. Tak. Co se tu, která se s tím vlastně zničej, jo. Aby to bylo taky trochu dlouhý, aby jsme hned nevypadli jako první. Tak to se možná nestane. Ale někdo na nás pohodě může jít stranč a pak nás pohodě zničí, že? Mám 20 poskladů. Což je super. Tak, ještě mi chybí jeden level. 21, jak už mám. Hop. Hop. Jo. To skoro já těch 30 tam. Za Greenka, já už jsem myslel, že to je on, tak. Tak. Já musím vyrobit diamač. Lukas 546 plus, to myslím, že je hacker, ale nevím to ještě. Tak, běžíme si dříví. Hop. Hop, hop, hop. Tak. Vyzerám sa. Tak. Ježiš. Teda musím dělat ten diamač. Snad tu padne Sharpness 3, to bylo docela rád, jako. Tu spadlo Sharpness 3. Nebo Sharpness 4. Do Sharpness 3 a rozpoň 2, to bylo ideální. Bych pak killil na jednu ránu. Tak. Hop. Je. Raz, dva. 4, 5, 6, 7, 8. Ne, no pátr, 8. To je teda fakt strašně dobře. Tak jo, to by je tak strašně platný. Musím si vzdát novou třicítku. Abo já už na to kašlu a zkusím jít na střed. A já už si vám ten dolt a zakoukuju tu kukovat materiál. 36. minuta. Jdeme už na čekaj, já nevím na koho ještě. Na yellow. Že? No, 36. minuta. Jdeme už na jo. Tak, jsem to napsal. Hop. Tady něco vypůjde. Tady něco slyšel, tak.
to skoro je. To třetí fáze, teda čtvrtá. A ještě za chvíli budeme točit půlky z 30 minut. Už jsem rád, že budeme točit, půlky z 30. Jinak kdybych chtít, tak bych udělal střih a pak bych si obstaral nějaké věci. Teda asi. Ho, vydáme to prostě. Tak. Ještě čtvrtá fáze, no. To už je za chvilku. Tak. Oho, co to je? No, tady jsem to kupala věc, jo. Tak, 32, 5 go. Tam, brej, co já tak dělat. Tak, ještě půl minuty. Já si jdu enchantnout jenom půl páč na 3 levely. Abych měl enchantnout ten půl páč, hop, a to, počkat. Co tady je na mači? Kde je ten můj? Aha. Šup. Tři. Eyebreaking jedna. No, já jsem prostě dneska byl já, budu dneska smlouvat na ten dvánek. Eyebreaking tři. Jo, eyebreaking jedna, eyebreaking tři, vejno fadro plus pět, eyebreaking tři. O. Tak, už se konečně můžu kupovat ty dva testy. Hop. Hop. Nice powder. A Glowstone. Co mám? Teď mám plnit. Vláhve čty. Budu si radši dám do pece, kdybych tam náhodou chcí, tak abych pak mohl jít. Abych si pak to mohl to. Protože láhvičky, ty stojí asi tři goldy, takže ty bych si mohl koupit ještě. Co je tam budu věci, takže kdybych chcí. No ale mám aspoň full iron, že jo? Full iron je jako docela dobrý. A? Jo, už nemám vlády, to jsem rád. Počkej, kam jdu? Proč tam jdu? Jo, protože co? To je lahvička. Oni tam jsou yellow. Tak to ne. Jo, oni tam jsou yellow. To je úplně na nic. Krása, já chci jako lahvičky. Na to se asi nestane, protože oni tam jsou yellow. Bo se mi to jen zdálo. No, tak to se mi asi zdálo. Tak rychle, tři lahvičky. Hop. Ježiši marja. Hop, hle. Rychle, šup, šup. Jdu tři lahvičky. A už tam zasáhle lampy. Hop, hop, hop. No, na tom středě já mám vždycky lagy. Ale dneska mám lagy docela dost. Po pořád, nevím, jestli mám slabou vyfinu, protože to je takový lagy a nevím, čím to je. No, já ani lagy nemám. Tak, já jdu, tohle. Tak. Tak. Já ani vždycky jel za green. Jsem teď takovej green, já teď už mám nejoblíbenější zelenou a modrou. Proto vždycky hraju za green nebo za blue. Jo, sharp 4, 4, 2 na diamant. Počkej, já mu napíšu skala. Skala ty krásy. To je dobrý ten meč. U sharp 4 na diamant, to je docela dobrý, jako. To se chceš tam. Ale to se nestane, protože já jsem takový marnej. Mě vždycky padne něco blbýho. Nebo to jde mnou to udělat. Vystrenčku. Tak jo. 36. minuta. Pojďme. Pojďme. Tak jdeme asi do toho tohle. Hop, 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 hop. Tak. Takže 33. minuta. Tak. 63 minuty, to budu mít akorát tak ten strange a půjdeme ten rush. To snad u toho rushe nechci, to bych byl strašně rád. Tak jak to byl rád, kdybych to toho nechci. Takže já jsem to tak trochu schopný. Dělal už tam blbý, nebo tam byl ten blbý, dělal už tam blbý, má nemá. Tak, snad je, že tak mám mu. Co já mám ti dělat, když jsem to udělal? Tak, no. Tak,
Je to na tom? Vypadá tohle, ty se tam hledla v tom důst, to bude stranč. Stranč dvojka na minutu 30 a pak si udělám hasecu na nějak 50 sekund. To bylo to minuta 7, ale mám pak tyto hodiny, tak to mám, tak to pak má nějak 70, je, teda 70. Minutu a 7, teda minutu a 7, 50. Tak, a teď uděláme házecí, tam powder. Tak. No, 36. Minutě. Stranč. Já nevím, jak se píše stranč, ale to je zkrát napíše stranč. Plus, ne, plomu, se na i elo. Tak. A, halu. A, máme čas, máte. O, jsem to já. Hop, hop. Tak máme tu, tak. Tak já jen to tady napíšu. No, to prokala se raz umřel. Nemám věci. Škoda. Tak, já napíšu ještě zhodla. Tak 35 je, není to. Já. No, vážení přátelé, nehodně ty já. Takže já se udělám diapřed. Hop, diapřed. Aspoň k něčem se můžete čnají. Aspoň mi dává idea, si mě zná. Co ještě nemám ani jeden vampír, ale to je jedno. Že já jsem ještě ani nic nedal na YouTube, takže má práce. To je hrozné. Že ne, nečekaj, že pro něco si mi to nejde. Sole. Nesmíkaj ty se od lidí. Ještě jednou to napíšu. Vypadáme. Co to jde? Kdo jde? Ještě jenom se aspoň někdo zatážit. No to nevidím, jestli někdo zhledá dálko. Teď já napíšu 38, ale rychle. Nexus. Hned jaká se zvučí. Ale jako není nás nějak extra, takže jako nevím, jestli to teda jako zničíme, jo. Že je nám docela málo. No tak, jsi 4 koženy, no. No tak, jako 4 koženy, ty vůbec nejsou. Ale 3 full iron, no, tak to asi něco. No já jsem, já mám si ty jak jsou dobře. Ježiši, super, to je náš. Jdeme. Šimáme. Počkej, já jsem jako nebude tam díra. Jo, nexus, tak, nexus, tak to asi trpí, no. Já jsem to tohle. Tak, tak jsme trpí, no, tak na nic.
voler zara. Postano qui, no? Poi inizio il traccio. Sono sempre usciti. Sei tu? No? Vai, va. Riesci a cercare. Va. Scusate. Scusate, hop. Scusate, hop. Scusate, hop. Ježiši Maria, no to kde mám? To bylo také na hovnu ty vole. Kde mají hradby? Tak já nevím co. Kde ty hradby mají strašně dobrý. Ježiši Maria, no tak to musíme dát, vážení tata. Musíme to dát, pojď na, pojď na, pojď na, pojď na. Ježiši Maria. Pomoci, že někdo ničí duše. Tak. A jdu krek, a jdu krek, vážit. Jdu krek, a jdu krek, a jdu krek. Tak, hop, co to jde? O tam, tam. Tam, ty tu šáku. Tak, dává, o tak, to zničíš. A jasný, tak odnič. Jdem na ní, tak. Nemám, nemám seč. Ty kráso. Jo, zničil se. Super. Jo, o, o. Ty krásu, mám tři hádka. Že jako nevím, to něco nebudu radši pokoušet, já si tady dokonu hádka. Ten já sumo, to chci chtítnout. Jo. No tak. Ty, on někdo vyhrál? My jsme jako všichni zničili, jo? No jo. Zničili jsme redky. No jo, no. Yellow zničili redky. A ty úplně zničili yellow. My jsme zničili ty dva. A oni zničili tyhle. A, takže, už to ukončíme. Tak. Takže, jestli se vám video líbilo, tak mi zapomeňte dát like, koment, odpověď na můj kanál a já se s váma loučím. A čau!